na dnešní odpoledne. Tak co jsem připravila? Podíváme se rozhodně opět na novou bondovku, protože se nemluví o ničem jiným. Enjoy. 10 hal brněnského výstaviště. Taneční rekord s Máblem a Sokolem. Adrenalin, exibice, automobilová rally show a velkolepá fitness zóna. Mistrovství čera v počítačových hrách a sraz youtuberů. Sport, tanec a zábava. Od 6. do 8. listopadu v Brně. www.sport-life.cz. Nemáte práci? Nebo naopak hledáte nové zaměstnance? www.práceolomouci.cz. Najděte si zaměstnání. www.práceolomouci.cz. Nejširší nabídka.